Teta řídí naše auto a bude po děcku. A nebo po autu, jedno z toho. No. Koukej, jak řídí mamka, ty to chci řídit taky, jo, Vady, jo. Mamko, stůj, když jdeš tam dolů někam. No to víc, ale teď už te... No, už se vrát, nebo tam proto půjdeš. Já mám tu antenu taky urvanou a tam tu mám uvnitř schovanou, víš, abych... Ale Marka to už má vybitý, to auto. Ona ve mě bude mě nabitý. Dáme ho nabít, já mám dobrou nabíječku, jak mu to nabiju. No, to jde jako opravdu špatně. No, tak to... Tak pojď, Miláčku, tady jde střednout. Já mu pomalinku jenom, jo?